Tady Michal a právě posloucháš můj Jakubi deník. Je úterý 23. května a je 10 hodin večer. Dnes se toho příliš neudálo, byl opravdu klidný den. Venku bylo příjemně, přibližně takových 26 stupňů. Dnes dopoledne jsem měl jednoho nového studenta na iTalki, tak to bylo fajn zase potkat a poznat novou tvář. Je to student z Ameriky. Takových studentů mám docela hodně poslední dobou. A je to docela jasný, protože ta časová zóna jim vyhovuje úplně nejvíce. Já chápu, že spousta lidí, co bydlí v Evropě, by rádi si se mnou taky občas promluvili, ale to by muselo být hodně brzo ráno a nebo zase večer a tak to úplně nefunguje pro některý lidi. A to se omlouvám, ale určitě se to bude měnit. Za chvíli, až mi začne zase další školní semestr, tak se zase podívám na ten svůj kalendář a zkusím to upravit. Takže pokud jste se třeba podívali na můj kalendář a nevyhovovalo vám to, tak to třeba zkuste zase za pár měsíců, protože to čas od času měním. No ale potom teda po italky jsem se akorát jsem strávil čas na YouTube a koukal jsem se na videa a tak různě jsem si psal s kamarády a s bráchou, kterého jsem už taky delší dobu neviděl. Doufám, že se má dobře. A říkal, že se má dobře, ale neviděl jsem ho dlouho, takže jsme se domluvili, že se zavoláme někdy o víkendu. A potom ještě jsem dnes nahrál epizodu Češtiny s Michalem o cvičení a o tom, jak mi to dělá problémy vrátit se do toho sportovního režimu, protože jsem měl docela dlouhou pauzu, ale snažím se, nějak to dopadne. A odpoledne jsem vyzvedl manželku z práce a šli jsme se spolu projít. Byli jsme se projít ve čtvrti, kde jsme předtím bydleli. A vlastně kousek od její práce, a tam jsme předtím bydleli v bytě, takže tam jsme začali, a prošli jsme tam asi tu čtvrť, kde jsme bydleli a pak jsme přešli ještě na druhou stranu trochu dál, kde jsme bydleli ještě předtím, než jsme bydleli v tom bytě, a protože to bylo všechno opravdu blízko. Takže to bylo příjemná procházka, i když teda musím říct, že ke konci už jsem zas tak spokojený nebyl, protože mi bylo vedro, bylo těch 26 stupňů a neměl jsem s sebou žádnou vodu, takže jsem měl žízeň a nevzal jsem si kraťasy. Já jsem nevěděl, že půjdeme na procházku hned takhle po práci, tak jsem se na to dobře nepřipravil. Ale nakonec jsem to zvládl. Nebylo to zas tak dlouhý. Byli jsme venku asi jenom hodinu. A na konci té procházky jsme se stavili ještě v Sámošce v jednom obchodě. Jmenuje se to Trader Joe, což je docela populární. Prodávají tam normální potraviny, ale mají tam spoustu vlastních potravin nebo speciálně připravených pro tenhle obchod. Mně osobně to přijde docela, ne obyčejný, ale není to tak skvělý nebo ne tak extra, jako někteří lidi o tom mluví. Samozřejmě je to pořád skvělý obchod, ale nerozumím tomu nadšení, který koluje kolem tohohle obchodu. Každopádně šli jsme do toho obchodu a koupili jsme si těsto na pizzu. Domluvili jsme se, že si dnes upečeme pizzu, tak jsme si chtěli koupit to těsto, který už je připravený. Protože jinak bychom ho museli připravit několik hodin dopředu, ideálně třeba 12 hodin nebo jeden den předem. A jelikož jsme se pro tu pizzu rozhodli na té procházce, tak Trader Joe byla skvělá volba, protože tam prodávají velmi dobrý těsto. Takže teda koupili jsme to těsto, přišli jsme domů a hned jsme začali péct. Upekli jsme si pizzu, tedy
s kuřecím masem a jinak to byla taková obyčejná pizza. Červená nějaká rajčatová omáčka, rajčatový základ, mozzarella, kuřecí maso, rajčata, červená cibule. A to bylo asi všechno. Takže opravdu jednoduchá, ale velmi dobrá. No a po večeři jsme se potom chvíli dívali na televizi. Já jsem se potom šel učit matematiku a to je všechno. Dnes se toho opravdu příliš neudálo, ale myslím si, že i tak to byl docela příjemný den. Hlavně díky tomu pěknému počasí. Takže to je teda vše. Jsem rád, že dnešní epizoda je krátká. Takhle by se mi to líbilo. Chtěl bych, aby ty epizody byly takhle krátký, třeba těch 5, 6, možná 7 minut, ale nějak se mi to ještě nepodařilo. Takže dnes se to povedlo krásně, tak mám z toho radost. Takže to je teda vše. Já vám děkuju za poslech a uslyšíme se zase zítra. Ahoj.